Přišel rok 1948 a s ním i vítězný únor. Pro mého otce jako nečlena KSČ to znamenalo výhazov od četnictva. Zanedlouho přišlo zatčení a obvinění z protistátní činnosti. Vycházeli jsme ze soudní síně a druhou stranou byli odváděni odsouzení. My jsme mávali a otec nás zaregistroval a vykřikl: žiju, hlavně, že žiju. Tohle je to místo, světlo se leskne a pak zmizí. Tohle je ta chodba se světlama. To, co jde z paměti se stínama z minula, je stejně živý, jako jsem já. Můj muž se tady z té doby dostal díky tomu sportu, opravdu díky sportu a díky, nechci říct mně, ale je tam určitě i moje zásluha, že se jako zamiloval. Tohle je to místo, do mozku je zakletý. Tohle je to místo, co zůstává v paměti. Stejně živý, jako jsem já, je stejně živý, jako jsem já. Já jsem měl jasně stanovený cíl, jak dát atletiku zde do chodu. Čili nejdříve jsem musel sehnat dospělé atlety, atlety naučit profesionální trenérský činnost a pak mohli se věnovat i mládeži a ukazovat jednotlivé druhy disciplín. Je to v něm někde zakódovaný a pak teď na to stáří, že se to může, ty deprese, že se můžou jako dostat na venek.